Strana 27, cvičení 4, přečteme si zadání. Podle zadání je rýsujte do sešitu. Narýsujte čtverec ABCD, obvod rovná se 28 cm, vypočítejte jeho obsah. Začínáme náčrtkem. Náčrtek. Takže narýsujte čtverec od ruky. Čtverec a připomenu si, že všechny jeho vnitřní úhly jsou pravé. A, B, C, D, vrchol A, vrchol B, vrchol C, vrchol D. A teďka ještě pojmenujeme strany A, B, C, D a víme, že ve čtverci jsou všechny strany stejně dlouhé, no ale my neznáme žádnou stranu, my známe pouze... O, jako obvod. Obvod takhle dokola, co má 28 cm. A my to máme především narýsovat. No, obvod 28 cm nenarysu. Já si musím teda vypočítat, kolik měří jedna strana. Takže to musím vypočítat z obvodu, abych to mohl teda. Rýsovat. Takže obvod. To je čtyřikrát stejná strana. Čtyřikrát A. Teďka doplníme. Obvod víme, že je 28 cm a to se rovná čtyřikrát nějaká Strana. A to už jsme někdy počítali, a víme, že těch 28 musíme rozdělit na čtyři stejné strany. Takže A rovná se 28 cm děleno čtyřmi, a to se rovná 7. A se rovná 7 cm. Takže tady to trošku upravím, abych si to sem mohl napsat. A rovná se 7 cm, ale také B rovná se 7 cm, také C rovná se 7 cm, a tady to také trošku upravím. D rovná se také 7 cm. Tak, teď už to narýsovat mohu, ale já tady mám ještě. Vypočítejte jeho obsah, tak to uděláme zrovna. S rovná se tak, když tu plochu, ten obsah vypočítám tak, když vynásobím sousední strany. A sousední strany jsou stejně dlouhé. S rovná se A krát A, S rovná se 7 cm krát 7 cm S. Rovná se, a teďka pozor jsem nepočítal, 7x7 7 49 cm čtverečných. Tak, tohle to byl náčrtek i se všemi potřebnými výpočty. No a konstrukce, no konstrukci čtverce, verce a b c d, když známe délku strany ab rovná se 7 cm, tak to si myslím zvládnete. Pokud nevíte jak, tak si najdete video, kde se tomu více věnujeme, no a my můžeme zrovna napsat místo konstrukce i zápis. Takže zápis je to čtverec ABCD, délka strany AB rovná se 7 cm, znali jsme obvod 28 cm a vypočítali jsme obsah 49 cm čtverečných. Tak, podíváme se na řešení. Ano, takhle nějak ten čtverec může vypadat. Dopočítali jsme se ke stejným výsledkům. No a vám přeju, abyste zvládli i tu konstrukci.